Čau lidi, vítám se do dalšího videa. Dneska jsem tu já, Petr. A tohle se budou nová taková série. Budou to vlogy, ale zároveň takové historky, co se nám staly společně s kámošema. A dnes to bude o takové bábě, která prostě chtěla rychle nakoupit, prostě zdrhnout z toho obchodu, z toho koupu. Kámo, lidi, náhodou vám to předvedu. Jeli jsme autobusem s panem kamerou, který natáčí ty naše plamenose. A potom, jak jsme vystoupili, tak jsme se zašli, že si jakože dám něco sladkého, dobrýho. Tak jsme zašli do toho obchodu, tak tam nakoupíme nějaký ty pikao a tak, tady ty blbosti. Teďka vyjdeme ven a tam bába zajede úplně tím čumákem proti tomu chodníku. Prostě, lidi, tady je chodník. A ona zajede, no tady tím čumákem, takhle pichne. Takhle to tady pichne a normálně jsme se to mohli nasmát, co se vám posrali. Lidi, tohle, nevím jakože co to bylo, ale dám vám sem fotku. Bude to super, takže doufám, že se vám historka bude líbit a za chvíli budeme pokračovat. Lidi, chtěla jsem se podívat říct, ona ta bába v tom autě nechala psa. Odemklý auto, nastartovaný motor, čumákem tam úplně straženou toho chodníku a nechá tam ještě psa. Psa? Proč ne? Takže jsme jí to mohli skoro říct, ale ne. By the way, jdeme dál. Takže, já bych vám chtěl oznámit, že už je to jaro, takže už je víc teplo, takže budeme začínat štvát takovou jednu milou paní. Já vám to řeknu takhle. Šel jsem tam, chytal jsem Pokémony, znáte to? Vybil jsem mě mobil a zdrhl mě ještě polivrach. To je takový ten boxer nabušený, jo? Tak jsem se naštval. Brutálně jsem se naštval. Tak jsem vám s tím mobilem hodil zem. Neudělal jsem to. Normálně tam byl kámen. Vidí? Dívejte. Asi takový kámen, to je teda, to není kámen. Nějaký takový kámen, jo. Ale prostě něco takového. A prostě voda tam takhle je, čumí z okna na mě a je tam odvalím ten obří kámen takhle, čude. Takhle. Hospoda! No nějak takhle. Ho tam odvalím. Ahoj! A teď něco, no. Tak ho tam odbalím a já tam takhle furt čekám, prší, čekám, jestli se ten mobil ještě zapne, mám powerbanku, že jo, takže čekám, jestli se mi ještě zapne a takhle najednou ta baba tam kouká z toho okna. Jo, tu tady jedeš! Ty, vrať mi kámen tam, kde jsi ho vzal a nevím, proč do něho kopeš, ty. A no, prostě jako se mě na mě naštvala, tak jsem tam teda vrátil, byl jsem ve stresu, tak jsem tam vrátil, ale chvíli potom nebo předtím, už nevím, si nejsem jistý, tak jsme tam šli, lovil jsme s panem Plamenosem a panem kamerou Pokémony, to bylo takový čas, si úplně vzpomínám, takový, to bylo super. Tak jsme lovili Pokémony, teďka my jsem s tím za jejím autem, takhle tam prostě paříme úplně, pojď, Pikachu, kamo, pojď, Dragone, pojď, on vyskočil, a zdrhl, jo, takhle, a voda tam takhle vyleze, čumí tam na nás a jo, já jsem se jenom šla podívat, co tady za tím autem děláte, jestli tam neníčíte, víte. Ne, v pohodě, dobrý všechno, v pohodě. Tak, jo. Tak to bylo tak, že jsme si teď dělali srandu. Prostě, schytila brambora, pojď, raz, dva, tři, hop, pojď, chytíme, sakra, nechytila, zdrhal ti do, jo, takhle. Tak si dělal srandu. A to se mohlo stát nic jiného. Tam z okna byl nějaký dědeka. Hoši, bacha, abych si na nepřišel. Úplně, ty vole, jsem nepochopil. tak jsme teda odešli nakonec, ale v pohodě to bylo. Co? Počkejte lidi. Pán kameraman, tady na mě se ukazuje. Co myslíš? Mám se otočit?
Cože? Jo, děkuji. Takhle. Dobře. Děkuji panu kameramanovi. Jdeme dál. Takže. Já nevím, jestli je to všechno, nebo jestli mám říct ještě něco. No prostě to... Dívej, kočka. Dívejte, kočka. Hav. Ne. To je vedlejší. No, takže to dopadlo nějak tak, že jsme tam potom párkrát švali. Jsme to odvalili, ty kámo, úplně, pojď, jo. A jak jsme to odvalili, pěkný. To bylo. A tak naposledy, když jsme tam byli, tak bylo, já nemám hlavní šťáky. Já takhle prostě jsem úplně nervovala s náma. A tak úplně v jsme se lekli a potom jsme si uvědomili, že ono to má ty kameny nezákonně. Vidí. Tady prostě chodník, jdete a nejdou, kámo, spadám, jo, nějak takhle to vypadá. Takže je to má nezákonně. Což znamená, že to s tím vyřídíme a že to bude možná na nějaká ta série. Takže se těšte. Nervování, schnilé brambory. Kapitola 1. Takže super. Jestli se volá ty měšťáky, jak to bude... Bude to všechno na kameře. Všechno to bude na kameře. Jo. A lidi, ještě já nebudu s ním takhle hovořit o těch paragrafech a tohle. Tam bude odhalení pana Plamenose. Pan Plamenos odhalen. Tak se pošlání na těště. Těšte se. Uvidíme se příště. A zatím čau.